přistoupíme k dalšímu, a to je rozpočtové opatření. Rozpočtové opatření. Takže já jsem vám zaslal zase materiály, tady bych asi alespoň částečně nebo nějak informoval všechny přítomné, že v průběhu roku došlo k navýšení příjmů a tudíž muselo být zase upravený rozpočet tak, jaksi vyrovnaný. Ty příjmy byly navýšeny, já nevím, vyšší výběr poplatek za odpady o 9 000 korun, poplatek za psy o 1000 korun, odvody z výherních automatů 22 000 korun, nevím vám to. To ještě je něco jiného, takže máme, to bude tady toto rozpočtové opatření. Jsou to tady tyto částky, dotace základní škole, projekt 328 tisíc a tak dále. Zastupitelé tento materiál měli a celkem to dělá 765 tisíc 700 korun na straně příjmu. Máte je. To je to rozpočtové opatření? Ne. To je návrh rozpočtového opatření číslo 2. Ano. To jste měli. Ano. Ale to jsme neměli. Měli. V zastupitelství. To jsem neměl. To bylo ale daný... Je to na úzobu. Jenomže paní Tomečková to tam nedávali, jsme to 7 dní dopředu, ale bylo to tam možná 3 dny nebo 4 dny dopředu. Ta příjma byla totiž vložena do toho... Uvítal bych, jak jste to dělal před tím, že když tam něco dodáte potom, že nám pošel ten mail, přidali jsme tam něco. Já jsem se probírala tou dokumentaci toho zadávací. Mě mrzí, že tady nemůžu spolnostit internet. To mě mrzí, protože na začátku... Ne, teď už to vidíme. Teď to nemůžu jako pustit. Se to objevilo, takže rozpočtové opatření, jsou to příjmy na straně jedné a zase na straně druhé se upravují výdaje tak, aby to bylo, jako se ten rozpočet vyrovnával. Neinvestiční příspěvky škola, to 9 tisíc na školu, 115 tisíc na školu, to spolufinancování projektu, základní škola, navýšení rozpočtu, úprava a tak dále. Tady je dům služeb 80 tisíc, výměna zařízení a opravy a tak dále. No. 30 tisíc, poslední položka, správní poplatky, to je ten UOHS. Je to rozpočtové opatření, na straně jedné se navýšují příjmy, na straně druhé se zase jako vyrovnávají výdaje na určité věci. Samozřejmě, že tady je třeba z havárie kotlů dům seniorů 200 tisíc korun. Budu o tom mluvit potom v další části. Takže toto jsou věci, které... Co je spolufinancování projektu 15 tisíc? Spolufinancování to bude zahrada, školní zahrada, oprava, teď co dělali, už máme peníze na účty, jako už nám přišli i z fondu, jako dotace. Tak. Myslím si, že k tomu asi, já nevím, no, k tomu, tak navýší se příjmy, navýší se výdaje. Samozřejmě, že auditorka bude schvalovat náš finální rozpočet a tak dále. Neřekl bych, že tam je něco nekalého, černého nebo špatného. Tak, chcete se vyjádřit, nebo ano, k tomuto návrhu rozpočtovému opatření číslo 2. Pokud ne, tak paní ředitelko, přečtěte návrh na usnesení. Tady je
usnesení číslo 9/1, 9/2. A ne, takže nejdříve 9/1. Takže 9/1. Zastupitelstvo obce Tostelec ohlašovala schvaluje rozpočtové opatření číslo 2/2016. Ano. Tak, kdo souhlasíte s tímto návrhem, zvedněte ruku. Tak tady jsou to všichni, takže 14, děkuji. A v rámci tohoto bodu, i v loňském roce jsme to tak dělali, i když možná by to mohlo být zařazeno i jako samostatný bod, ale můžeme to schválit i takto. Tady máme... Aha, ne, to beru zpět, to není ono. Chci říct jednu věc, že my nemáme uzavřený rozpočet za rok 2016 a nemáme také naplánovaný rozpočet na rok 2017. I v loňském roce jsme jeli podle rozpočtového provizoria, to znamená, že v měsíci lednu a únoru můžeme utratit maximálně 1/12 čerpání rozpočtu roku 2016. Myslím si, a k tomu je potřebné schválit usnesení, že zastupitelstvo obce schvaluje, že obec bude hospodařit podle rozpočtového provizoria první dva měsíce v roku 2016. Spousta obcí, nebo i náš stát, už má schválený rozpočet na ten příští rok. Tady možná i z let minulých je to takový trošičku asi zvyk, že až dojde ten rok a zjistíme, kolik máme finančních prostředků a tak dále, naplánujeme si rok nový. V lednu a v únoru neplánujeme nějak výrazně řešení investiční činnosti akcí, které by jak si v tom rozpočtu nebyly zahrnuty, takže potom o to je to náročnější, že prostě když na jaře ten rozpočet schválíme, tak musíme mít připravené určité, dá se říct, projekty, podklady, projekční materiály, abychom mohli tu činnost zahájit. Takže stačí vám to takto na vysvětlenou, nebo chcete se k tomu na něco zeptat? Pokud ne, takže v rámci tohoto bodu přečtěte další návrh na usnesení. Usnesení 9/2. Zastupitelstvo obce Kostelec Olešova schvaluje hospodaření obce dle pravidel rozpočtového provizoria podle paragrafu 13 zákona 250/2000 sbírky o rozpočtových pravidel územních celků maximálně do 31.3.2017. Rozpočet bude čerpán maximálně v objemu 1/12 skutečných rozpočtových výdajů roku 2016. Tak, kdo souhlasíte s tímto návrhem na usnesení, zvedněte ruku. Takže všichni, děkuji, 14.